Takže čus lidi, já vás vítám dalšího videa a v jednom komentáři se mi objevilo, jeden fanoušek mi napsal a napsal mi, co bude příště za video. A já jsem se rozhodl, že mi do tohohle videa můžete psát do komentářů, kam bychom mohli jet na strašidelné místo, aby se z toho doslova posral. Může to být kdekoliv. Ale ne třeba v Německu nebo tak. To ne, ale někde tady v Čechách můžete najít nějaký místo, napsat do komentáře a já vyberu nějaký komentář a prostě tam pojedem. Tak pište a čauky.